a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Vítejte. Vítejte, dámy a pánové, po karanténě zpátky v divadle. Je to vlastně svátek. Samozřejmě je to trošku bolavý, nemůže to být tak, jak bychom chtěli, ale jsme rádi, že jsme rádi. Podívejte, fotbalisti, ty nemají žádný diváky, tenisti, žádný diváky, žádný publikum, to je ještě daleko krutější. Koukal jsem, že v Německu vymysleli, že si diváci můžou zaplatit na fotbal, že dají jejich fotku na sedadlo. Takže můžete přijít na hřiště a tam je 20 000 fotografií. Jako diváka nic nenahradí, já jsem toho od jak živa vyznavačem a na té koronakrizi je to taky výborně vidět. Bez diváků polovina zábavy, show businessu fungovat vůbec nemůže. Jenom bych vám slušně chtěl říct k té krizi, já jsem ji absolvoval docela dobře, protože já jsem si na začátku našel radu jednoho kosmonauta, jak to trávit. Ono teda radilo asi 10 kosmonautů. Já jsem si našel dobrýho, který byl skoro 2 roky v takovém dvojmodulu a on říkal, že je důležitý v jiném modulu jíst, než v modulu, kterým spíte. To pro mě nebylo tak těžký, že jsem udělal tu štreku z kuchyně do ložnice. Pak říkal, že je důležitý najít si jaksi určitou strukturu toho rozvrhu. Tu jsem si spontánně vytvořil během krátké doby snídaně, svačina, oběd, svačina, večeře. Takže se ukázalo, že mám docela nabitej den. A pak měl takovou radu ještě, abychom jaksi se snažili se nějak zabavit v rámci svých koníčků. A důležitá zpráva, kterou jsem nejdřív nechápal, on tam říkal, nečtěte zprávy. Já jsem si říkal, to je divný, já musím sledovat, co ty orgány a úřady nám řeknou. Ale pak jsem si uvědomil, že mám různé aplikace, které mě průběžně informujou, a tak jsem skutečně v těch zprávách ubral. Díky tomu jsem to absolvoval dobře. Objevil jsem 2 zásadní vady. Ta rouška, já mám problém rozpoznávat lidi, mám špatnou vizuální paměť, takže já si špatně pamatuju obličeje a když si ho pamatuju, tak nevím odkud a tak dále. Rouška to eliminovala, já nepoznám ani pohlaví. Ke mně přišlo několik lidí a já na ně vytřeštěně koukal, proč na mě mluvěj. Na druhou stranu, já na tom vydělal, protože jsem si zakryl tu agresivní, arrogantní část obličeje a zůstal mi jenom ten dobrácký kukuč. Takže ty lidi, co mě nepoznali, ke mně byli hrozně příjemní a pro mě to byla určitá výhoda. No a měl jsem řadu plánů, skončily výmluvy, neměl jsem čas, kdybych měl chvilku a všechny tyhle fráze, které říkáme. Já jsem si říkal, teď udělám všechno to, co jsem chtěl udělat, až budu mít chvíli času. Tak z toho všeho zůstalo to, že jsem si nechal narůst fousy. To je všechno.